odmítal. Takže jsem nakonec našel letenky z Německa, z Memmingenu, kde vás to potom někdo zajímalo, je tam malý letiště do Mnichovem kousek, kde vlastně z Memmingenu přímo do Santiaga, tak stála letenka tam 500 pro jednoho a zpátky jsme letěli zase ze Santiaga a to jsme letěli zase do toho zpátky do toho Memmingenu a stálo to 1000. Takže jsme měli trošku trable při našem odletu. Samozřejmě naše letenky byly pro malé zavazadlo příruční, takže a my jsme měli tyhle ty batohy. Takže trošku jsme neprošli. Ale cestou tam jsme prošli i s 50 litrovými batohama, což nebyl problém. Zpátky jsme teda museli platit pokutu, protože tam byla nějaká paní, které jsme jako asi dobře vyspala, takže nás vzala všechny, co tam byli. Takže jsme platili asi 50 € na osobu, takže ta letenka zpátky nás vyšla asi na 2,5 tisíce. Spíš to pokutu. Do Memmingenu jsme se dostali vlakem, přímo do Mažlic, tam jsme jeli asi 6 hodin a v Mnichově jsme přestoupili. První trable, co nás teda potkala, bylo v Memmingenu, kdy jsme zjistili, že letiště je zavřené. Jsme tam museli jít po půlnoci a nám vyletělo asi 6 ráno. Takže jsme museli čekat venku. Samozřejmě naše výbava byla do tepla, plus tam bylo plus minus 20 stupňů, takže jsme si vybrali tohle období kvůli tomu, aby nebylo přes den takový horko a hlavně, aby tam třeba nepršelo, protože se může stát, že potom se velete Santiago, to Camino a může vám třeba týden se pršet, což asi si jako nechcete. Samozřejmě všechny Camina můžete chodit i v zimě, ty alberge jsou otevřený kdykoliv po celý rok, ale potom je tam třeba méně turistů nebo víc turistů. Takže bychom se vlastně dopravili do Santiaga, tam jsme vlastně přilítli a potom nás čekal transport autobusem, který vlastně propojuje se Santiago přímo s portem, kde vlastně můžete potom ty poutníci, co potom se letí do porta, tak se transportují zpátky. Bohužel nám ten jeden ujel, takže, nebo už tam bylo kolo, takže ten nám ujel, takže jsme vlastně až následně večer jsme se dopravili na začátek, takže do té Valence. Valenca vlastně je město v Portugalsku, který vlastně je fakt 2 km za hranicema, takže jsme díky tomu byli vlastně už ve třetí zemi ten den. Takže bylo dost zajímavý, jak ten proces byl rychle. A ten autobus vyšel asi na 400 na jedno, což byla to trasa těch 100 km, takže bylo pro porovnání bylo to zajímavé. Ve Valence jsme se ubytovali a potom teda jsme začali naši túru. Já ještě vám teda ukážu nějakou historii té svatojakubské cesty. Tam vlastně bylo to tak, že šel tam vlastně ten první, myslím si to zapomněl ten, jak se jmenoval, ale to vlastně tady každý biskup. Nepůj. Ten vlastně šel poprvé a potom vlastně ostatní poutníci ho vlastně začali následovat a dost se to poslední roky se to vlastně jako hodně znásobilo i ty počty těch poutníků, co vlastně ty jednotlivé kameny obsluhují. Každá to Camino je vlastně označené tak, ještě jsem měl tam. Každý vlastně poutník by měl být označený mušlí, která vlastně symbolizuje vlastně toho poutníka. Takže když jsme vlastně šli do Camino, tak skoro všichni lidi měli na batohách mušličku. A každá ta trasa je vlastně vyzobrazená mušlí, buď nějakých betonových ukazatelích nebo takhle. Můžeme najít i tyhle ukazatele i u nás v Čechách. Jsou například vím, že v Orlických horách, kde tam je dokonce i směrovka Santiago asi 3200 km. Tady jsem si trošku vyčet statistiky z Wikipedie, který je vlastně přehled počet poutníků.
který vlastně absolvují každý rok. Chybí ten rok 2023, ale nedávno jsem bylo někde, asi v rádiu jsem slyšel, že minulý rok už to bylo přes 500 000 lidí, co vlastně absolvovalo tu poutní cestu přes Camino, jakoukoliv trasu, která vlastně se vždycky končí v tom Santiagu. Tady je vlastně přehled takových 12 základních tras v tom Caminu, respektive ve Španělsku, kde se vlastně napojují i ty ostatní trasy a případně i dál. Vidíte tam to vzadu trošku taky? Zda vidět. My jsme si vlastně vybrali tu centrální jakoby nejlehčí, nejjednodušší, kde vlastně, a vybrali jsme si proto, že vlastně jsme šli středem té země. Pokud bychom začínali v Portu, je tam asi nějakých 70 km, kdy se jde při tom pobřeží a spousta lidem to třeba jako, je to třeba nebaví, nebo prostě říkají, že to není jako záživný, protože tam se jde opravdu při pláži, není tam jako nic moc vidění, tam oceán je tam třeba super, ale prostě ta centrální trasa od té Valenci je vlastně spíš jako krásnější na tu přírodu, což se nám určitě i potvrdilo, když jsme vlastně šli. Já jsem si vlastně takhle vystupoval podle hodinek, nebo jsem udělal trasy, kdy vlastně jsme vycházeli. A první vlastně ten den, když jsme vycházeli, tak jsme stávali asi 7 ráno, ale vzhledem k tomu, že jsme byli ve Španělsku, kde bylo -1 hodina, tak jsme asi po 2 kilometrech byli hned o hodinu napřed. Takže jsme měli zase zpoždění. Nejhorší bylo teda, nebo když jsme vlastně vyšli, tak si říkal, kdy máme vlastně jít? Já jsem vlastně vůbec neznal ani ty ukazatele, že tam někde mají být, takže jsem se chvilku navigoval pomocí telefonu, ale pak jsem zjistil, že vlastně ten telefon vůbec nepotřebuji. Veškeré ty značky byly tak dobře udělané, že absolutně nějaká navigace nás vůbec netrápila. Vždycky jsme věděli, kudy máme jít, a nestalo se nám někdy, že bychom špatně odbočili. Takhle jsme vlastně začínali. Každý vlastně v tom průkazu putníků musíte sbírat, je to vlastně tam daný v podmínkách toho, aby se vám dali ten diplom, musíte sbírat denně minimálně 2 razítka. To znamená, na začátku, odkud vycházíte, a potom na konci byste měli vždycky razítka. Oni to mají jako kontrolu na to, že jste opravdu tu trasu šli, že jste si to jakoby nevymysleli, že se tam nepřihlásíte. A pokud máte těch razítek třeba 10 za den, je to na vás, je to jedno. To jsme teda taky věděli, ale nevěděli jsme kde. Věděli jsme, že máme chodit na kostely, do kostelů, že tam samozřejmě je možnost získat razítko případ od faráře, nebo tam jsou byly volně možné razítka. Ale pak jsme brzo zjistili, že razítka nám dávali úplně všude. Bylo to úplně jedno. Takže v našem kredenciálu jsou nejčastější skláren a takhle. Tohle jsou vlastně, to je naše první pevnost, kdy vlastně jsme ušli asi kilometr. A hned jsme už byli na hranicích s Portugalskem a se Španělskem, kdy vlastně to odděloval tenhle most, kde když poutníci chodí přímo z Porta, tak jsou zhruba v polovině té cesty do toho Santiago. Tady jsme se malinko fotili. Pohled zpátky na španělskou pevnost. A tady už jsme měli takový první fotbák, kdy vlastně, když jsme se tam fotili, tak pro nás prošla taková holčina. Bylo možná, pokud mě někdo sledoval, pokud si někdo četl ty příběhy na Facebooku, což se nám vlastně denní reporty, tak asi už ví, co tam přijde. Takže od nás prošla holčina, my jsme se nějak jako nevěnovali a šli jsme si svoji trasu. Samozřejmě ty kilometry začaly hltat, takže to bylo super. A v prvním vlastně vesničce Tuy, která vlastně byla první ve Španělsku, tak jsme si potom dali první zastávku, jsme říkali, že jsme dost rychlí, že potom to bylo spíš náš takový rituál. Po té poutní cestě, tak jsme vlastně naráželi na různý odpočívadla, kde vlastně je možnost se docela osvěžit. Některý byly ta voda někde byla jako dost zkažená, ale někde bylo
super, že to proteklo, takže bylo krásně super se osvěžit, případně si vycaklat nohy nebo se oblažit svažit. My jsme si vlastně vybrali ideální počasí, kdy ráno jsme si dali vždycky lehkou mikču a už asi hlavně nočky jsme nic sundali, když jsme potom byli celý den v tričkách. Ale nebylo horko. Pokud byste si to vybrali třeba v létě, tak budete tam mít prostě přes 30 stupňů, což jako není potom jako ideální na v tom jako jít. Je to hezký, ale právě proto, že jsme si vybrali ten centrál, tak je to výborný v tom, že jdete spoustu času i v lese. Takže máte tam možnost i stínu. Spousta lidí, co šlo sportovat, nadávalo na to, že hořeli na pláži. Tak jsem říkal, všude jsou ukazatele. Nikdy se nám nestalo, že bychom se nějakým způsobem ztratili. Veškeré cesty, co vedou ty Camina, jsou po nějakým způsobem zpevněných cestách. Nestalo se jako nikdy, že byste se někde brodili nějakým způsobem bahnem nebo takhle. Vždycky jsou to chodníčky, buď štěrkový, vydlážděný, jsou tam případně i asfalt, tam byl, chvilku se šlo i po asfaltu, ale hlavně ta příroda prostě byla vždycky jako nejkouzelnější v tom, že se šlo hlavně vždycky hodně údolí. A nebo na to, že tam bylo dost sucho, nebo nám za tu cestu asi nepršelo, tak všude tekla voda, což bylo naprosto super. Je to zase někde, ale tam 120 km. Mně se líbily ty gumističky. Tyhle vlastně podobně, tyhle žulový ukazatele byly jako dost často, že vypadalo, že to nějakým způsobem unifikovali ty ukazatele a hodně často to bylo vlastně i na budova. Když se šlo v nějakém městečku, tak to bylo fakt na každé ulici, na každém plotě, prostě nějakým ukazateli. Nestalo se nám, že bychom se takhle štatili. Po první části vlastně, tak já jsem si první asi 2 nebo 3 dny, první 2 dny, tak jsme si naše ubytování, to alberge jsem si rezervoval přes Booking, protože jsem nevěděl, jestli tam bude místo nebo nebude místo, takže jsme měli vždycky cíl, kam my vlastně musíme dojít. Tohle to teda byl naše první ubytování, kde jsme vlastně potkali našeho už docela kamaráda Sebastiana. Byl to Rumun, ale bytý v Belgii. A ten šel s partou kluků z Porta, ale nějak mu nevyhovovalo jejich tempo, takže se prostě utrhl a šel sám. Oni se nějak spozili a šel sám, takže my jsme se potom vlastně na té naší cestě jsme se s ním dost často potkávali. A já bohužel tady fotku nemohl až úplně na konci, tam ukážu jeho fotku. Tady teda akorát Franta měl pivčo, protože Franta slava narozeniny. Takže jsme si dali asi 5, a jsme zjistili, že to nebyl dobrý nápad, ne? Samozřejmě vždycky po příchodu na albergu jsme šli že něco koupit, a tohle tady nevím. Tohle bylo naprosto super. To byla tady sušunka, ta sušená, to bylo výborný. Tady se nám vlastně stalo, že jsme tam trošku vybíjeli, tak nás tam potkal místní chlapík prostě a říkal, pojďte s náma, pojďte se mnou, tady má výborný chleba, takže jsme šli do nějaký místní pekárny, ukázal pekárnu a nám dokonce i ten chleba zaplatil. Takže to bylo jako, to jsme docela koukali. A pak já si myslím, že Inka pozval a my jsme pak už jsme nějak šli zpátky za tím Sebastianem, ale tenhle ten chlap jak nás dost jako překvapil milé, že prostě tady si vyberte, co chcete, já vám zaplatím. Prostě. Takže to bylo jako paráda. A takhle to vlastně potom vypadalo na těch ubytovnách většinou. Kde je vlastně vždycky jedna místnost, máte možnost vlastně plenty. To byla jakoby nejlepší varianta, když tam byla ta plenta. Většinou ty plenty tam třeba nebyly, ale samozřejmě to jsem už věděl, podle toho, jak jsem ty albergy objednával. Ceny byly plus minus stejný, v jednom případě jsme platili teda víc, protože tam jsme chtěli bazén. Ten se pak teda hodil. Ale k tomu se jinak ještě dostane. Jo, takže tady vlastně se spal takhle, batohy, 2 cisterny tady. My jsme se jako po první jako 2 dny jsme se jako doschovávali, aby nám jako někdo něco neukradl.
ale velmi rychle jsme zjistili, že prostě tady to neexistuje. Byla to místnost, kde spali prostě chlapy, ženský dohromady, prostě nebyl problém. Někdy právě se nám stalo, že to přes někdo krásno. Jsme nešli spíš sluchátkama, že jsme si dali sluchátka do uší. Druhý den, vlastně, tak jsme šli z Opolyně do arkády. Ta byla vlastně dlouhá 22 km. A původně jsme, mohli jsme skončit v té Redonile, ale my jsme si to potom chtěli vlastně prodloužit až do té arkády, aby jsme potom další den třeba mohli mít i méně kilometrů. Takže vlastně potom, když jsme šli, tak ta příroda se vlastně jakoby neustále měnila. Buď jsme vlastně procházeli nějakýma hustýma lesama, anebo se potom otevřela ta krajina do nějakých jakoby pěstební, kde vlastně hodně pěstovali třeba víno, což bylo jako super, ale bohužel my jsme tam byli v blbý čas, takže jsme si nemohli nic super. Ale bylo tam zase všude citrony, pěstovali pomeranče. Já jsem měl ještě říct, že ten první den, když jsme vlastně šli za tím městem Tuy, tak po příchodu vlastně do toho městečka Tuy, tak jsme vlastně šli s Frantou a před náma šla nějaká holčina a šla sama. My jsme se tam bavili s Frantou normálně, tak různě kecali. Najednou se holčina zastavila a řekla ahoj. Takže takhle jsme poznali naši cestovatelku Kláru, s kterou jsme vlastně naši kamíno vlastně společně taky procestovali. Klára je z Prahy a vydala se na cestu úplně sama. A taky vycházela z Valencie zrovna. Takže se to dost jako docela setkalo s velkou náhodou. Ale přivítla teda do Porta. Jo, naše krajina vlastně vypadala většinou takhle. Nebylo to jednotvárná, nebylo to jako jednotvárná krajina, která vlastně to byla stejná například, když by se šlo u toho pobřeží, ale dost často se to měnilo. Samozřejmě my máme rádi pivo, takže jsme se občas dostali na pivčo a tady nás jako naprosto šokovalo to, že my jsme si dali pivo, chtěli jsme jenom pivo, ale ke každému pivu jsme dostali zákusek. Takže jsme to musíme vlastně jíst. Takže naše zastávky se vlastně byly co nejkratší, tak 1-2 pivče maximálně, protože opravdu se nechcete rozsedět. To bylo vždycky to nejhorší na té zastávce. Ale ke každému pivu jste dostali nějaký kousek chleba nebo nějaké housky a tu jejich šunku skvěl, naprosto skvěl. Zadarmo. Pivčo stálo si 3 eura, 2 eura, ty jejich ceny, byť to teda byla ta trasa fragmentovaná, kde jsme vlastně potkávali spoustu jako lidí, spoustu poutníků. A i ty ubytovny byly jako dost kapacitně jako naplněný. Nebyly úplně jako hodně, ale tak 3/4 zhruba bych to tak typoval. Tak ty ceny v tom Španělsku, což mě naprosto uchvátilo, byly normální. Dáte si kafe za euro 50, pivo za 2,50, za 3. Prostě naprosto normální ceny. V krámu levnější než u nás. Když jsme poznali Kláru, tak vlastně Klára tak měla výborně španělsky, takže jsme to měli trošku jednodušší. A nechávali jsme to trošku někdy i na ní, ale s ní jsme se potom setkávali až zhruba v půlce cesty, potom jsme šli s ní trvale. Jinak jsme se jakoby většinou míjeli, když ona zastavovala, tak my jsme ji předehnali, pak jsme zastavili my, ona nás předešla. Tady vlastně už jsme přišli poprvé z naší cestě k oceánu. Bylo to právě zátoka, bylo to Redonila. Tady vlastně, jak jsem říkal, jak jsme si dali pivčo, takže jsme si říkali, že se trošku víc odfoukneme, tak jsme si dali si 3. Což jsme udělali těžkou chybu,
protože jsme nevěděli, že podle těch krásných výhledek nás bude čekat naprosto velký výšlap do kopce, což nás jako dost jako překvapilo. A samozřejmě jsme nikdy nešli sami, vždycky minimálně 2-3 lidi jsme šli před náma, za náma, protože jsme se jako různě míjeli. A všichni, kromě samozřejmě místních, tak měli vždycky jenom mušlet. Takže tam to byla taková klasika, že prostě, co měl člověk vždycky batoh, tak vždycky to bylo boutí. Hlavně výhoda toho, že tam potom i ten byl i ten s tím v těch odpoledních hodinách, kdy ta teplota šla jako do výš nahoru. Ve spoustu třeba skupin na Facebooku tak se hodně jako řeší, že spousta podniků si třeba koupí nějaký hole nebo co se s nimi chodí a spousta lidí třeba to někde nechá na narozených místech. Takže vlastně vy potom můžete třeba najít takové místa, kde prostě třeba ty lidi končí a nechají tam třeba i spacáky tam třeba nechají. Můžete si to vzít zadarmo, zase to potom třeba někomu dá. Samozřejmě, že to není nějak polezní takhle. Což my jsme si třeba taky chtěli vzít hůnky na pozemí. Bohužel jsme si to dát do letadla nemohli, protože jsme neměli povolení za letadlo. Ale do letadla nám to nepustí. Naše další trasa, vlastně třetí den, bylo pouze 13 km, protože jsme vlastně první den, ten druhý den, tak jsme se tam našli víc, že jsme vlastně šli navíc do té arkády. To bylo vlastně 100 Pontevedra, teda z Rodondely, to bylo asi nějakých 8 km, kdy jsme potom trpěli po tom Grfišu. Takže jsme potom byli ubytovaní v té arkádě, kde jsme teda měli i bazén na alberge, který jsme teda nakonec nevyužili, protože nám přišla bouřka večer a ta teplota šla to rapidně dolů. Ale nakonec nám to nevadilo, takže jsme šli, potom jsme si ještě dál, potom někdy. Ale tady vlastně jsme si udělali to, že máme celý den na to, aby jsme šli prostě těch 13 km v pohodě, v klidu a už teda nebylo tolik asi kopců. Takhle vlastně vypadal náš klasický ranní rituál, kde se rychle zavolily věci. Pokud byste někdo chtěl jako chodit nebo cestovat s batohem, doporučuju tenhle batoh. Bohužel je to 50 plus 5. Ale výhoda v tom je to, že tu máte jako cestovní zdrat a to prostě otevřít. Ale nemusíte to nijak nic řešit. Když jsem si ten batoh vybral a je to prostě skvělý na ty cesty. Bohužel to má konstrukci železnou, takže v letadle se to nedá zmáčknout do 130, to nejde může. Ale má to plus 5, takže takhle jednoduše z toho uděláte ještě malý batoh pro doklady. Mají to Decathlonu. Máš i reklamu. Co? Že to má i s reklamou Decathlonu. Jo, mně se to strašně líbilo, já jsem tam viděl, že máte takhle malý batůžek na doklady, takže to super. Já jsem to byl nadšený. Stál, byl teda asi za 3,5 tisíce, ale super. Protože přesně jsem věděl, co bude, takže pan Talecký přišel, že jo, to bylo to motou, že jo, já jsem byl takhle mobil. Samozřejmě měli jsme sebou spacáky, spacák jsem tam měl sebou, ale použili jsme ho jenom jednou. My jsme si mysleli, že bychom mohli práce venku, nebo takhle, nakonec jsme ani k tomu nedošli. Volili jsme si 50 kvůli tomu, že jsme vlastně ani jako nevěděli, co se máme pořádně říct sebou. Takže jsem tam měl asi 3 kraťasy, 4 trička, 2 mikiny, říkám, no co? Dneska už by mi stačil 20-litrový batoh. Každý věci jeden kousek, protože na všech alberge máte klasický zázemí a hlavně tam máte pračky, sušičky, můžete si to pověsit, takže si můžete vybrat cokoliv, co budete potřebovat. Takže sebou, pokud někdo půjdete na Camino, nezapomenout políčky na kávu. I my jsme se kupovali.
tady vlastně už, když jsme vycházeli, bylo někde asi 9 hodin ráno, náš klasický denní rituál, vlastně, co jsme začali chodit kamíno, bylo, my jsme většinou stávali v 7 hodin ráno a vždycky jsme zjistili, že jsou všichni pryč. Takže jsme říkali, tak zase nic, no. Ale dřív jsme to prostě nestihli. Takže jsme první, co jsme vždycky šli, tak jsme hledali nějakou kavárnu, dali jsme si kafe hlavně a nějakou snídaní. Což bylo vždycky nejlepší a pak se šlo krásně. A každý den u nás bylo vždycky vlastně lehce založeno, což bylo super na to rozhýbání se, na to nastartování toho dne, což bylo fungovat. Tadyhle, při tom přecházení toho mostu, tak jsme zaznamenali nějaký zvuk, my jsme s Fantom nepřišli na to, co to bylo, ale bylo to jako, když se plaší ptáci, jako na vinicích, ale bylo to nějaké raketky, co oni vystřelili do vzduchu a tam bylo bráno. Nezjistili jsme nikdy proč. Ani se to nenašlo na internetu, co tak k něčemu bylo. Bylo to nějaký intervalek, ale nezjistili jsme prostě proč. A opět naše cesty zase vedly prostě těma stezkama, kde se dalo potkat, potkali jsme párkrát i třeba místní prodejce, který nám prodali třeba víno, nějaký ovoce a pingviny. No, tak tady už byl třetí den, když jsem samozřejmě já měl problém, když jsem měl kuchyře. Co jsem si vez s sebou, tohle byla ta věc, proč jsme si naší cestu zkrátili, protože jsme jako nevěděli, jak to bude. Takže jsem si vez s sebou klasický proti kuchyřům, náplastě, dal jsem si tejpy s sebou, útr na nohy jsem si dal kdyby náhodou. A třetí den jsem vyprodal kuchyř, který už mě potom provázel celou cestu. Ale zjistili jsme, nebo Klára nám vlastně doporučila to, že nejjednodušší nebo nejlepší varianta je to, že vezmete jakýkoliv krém a namažete si nohy prostě tak, aby vám přijáte nohu do ponožky, aby vám ta noha klouzala. A de facto měla pravdu, nepotřebujete vůbec nic. Ale bohužel musí to dělat na začátku. Jo, pokud už je kuchyř, tak už se s tím neudělal. Takže já jsem vzal ty všechny nápasy, jak jsem nebyl vyhodil. Kuchyř ten půjdu taky. A další vystačku jsem si koupil, které vlastně nějaký na ruce. A mazal jsem si prostě nohy s tím. Samozřejmě ty ponožky teda byly z toho, ale bylo to úplně jako něco jiného. Takže pokud někdo budete chtít chodit a delší trasy, takže za nohy. Franta teda ten neměl ani jeden kuchyř, ten to teda udělal bez toho. Jo. Tohle bylo právě proto, proč jsme se vydali centrálně. Ten klid. Ahoj. Hola. Jo, tam si jdete vlastně ve dvou, nebudete sám. A vlastně jenom mám spolu ty práci, takže vlastně tam spousta lidí tam chodí proto, aby si třeba čistil hlavu. Nebo třeba, aby se seznámil s dalšími lidmi. Tak bylo to opět zase lehké stoupání. Tady vlastně vidět, že ty cesty jsou hodně starý, jo? Tady jdeme udělaný propust pro cyklisty. Spousta lidí, když jakoby chce jít na kamínu poprvé, tak řeší se hodně boty. Na facebookových skupinách se řeší, někdo si chce prostě vzít jako vysoké boty, trikové boty, ale všichni za mě normální sportové boty, klasický, ale chce to, aby nebyla moc měkká podrážka. Ono potom, když potom chodíte celý den po těch kamínkách, tak vám, když potom máte měkkou podrážku, tak potom každý kamínek cítíte. Ale není potřeba mít nějaký jako pahorky nebo prostě nějaký brutální boty, protože opravdu
jdete většinou po rovině. Tohle to byl jakoby příklad také ty nejstarší cesty, kde jsme se opravdu museli občas skákat. Ale to bylo minimum. A jak jsem říkal, tak vlastně všude vlastně po cestě vás doprovází různý kučky, studánky, to jsme tam ani neskoušeli radši kníže. Hola. Buenos días. A dokonce jsme objevili jezdíku, kde prostě bylo snad stovky žáb, to jsme jako nechápali, kde prostě se to tam tak vzalo. Pro někoho, kdo má rád třeba dovolenou u moře, kde prostě jdete se to plácnete, což jsem měl já rád strašně, nebo mám rád taky to mám rád, tak tohle je vlastně úplně jako změna, úplně něco jiného. Není to o tom, že vy se nějakým způsobem jakoby fyzicky jako odrovnáte tou cestou. Těch 25 km se dá být bez problémů a i několik dní v kuse. Ono nejhorší je vlastně začít jít. Pokud se vlastně začne jít, tak po nějakých těch 2 až 3 dnech se na to zvyknete. A vlastně de facto jakoby není nějaký problém větší. Pak samozřejmě můžou nastat potom problémy, pokud jsou vyšlápnutý boty jako u mě, tak máte lehký puchéře a takhle. Viděl jsem teda i brutální fotky na Facebooku, jsem se mu teda nedával, kdy opravdu měl třeba jako opravdu velký puchéře, ten člověk. Ale pokud tomu dokážete předejít, tak se vám to vlastně jako nestane. Ty cesty vlastně toho kamína nebyly vždy jako po nějakých cestách, opravdu jsme klikali tou krajinou a procházelo se vlastně opravdu jako hodně míst, kde byste se třeba jako normálně ani nikdo nedostal. Třeba například Pavila Volnost. Tohle mi tady připomnělo náš strom tady v obecní zahradě. Já jsem říkal, to se musím vyfotit, ale to jsem si natočil video, to bylo obrovský. No to zkusíme tady. Pust to, jestli to bude. Ne, fajně. Tady byla teda byl další den, kdy vlastně jsme si naše ubytování vlastně už neobjednávali, kdy tady jsme se vlastně už sešli s naším kamarádem Sebastianem, se kterým jsme vlastně byli neustále v kontaktu a který vlastně jsem přišel před náma a řekl nám, že tam je zatím ještě volno. Bylo to vlastně první alberge, kde bylo vlastně jako volno. A tohle nás vlastně čekalo po příchodu, kdy tam byla trošku před náma skupinka lidí, kdy jsme museli teda čekat, než nás budu, než to zaplatíme. Ale samozřejmě, pokud bych neměl ten vůbec kredenciál, tak by to nepustil. Není to tak, že tam přijde každý. Jak to vypadalo? Ne, to bude volné video. Jo, kupsu. Jo. Vyndej si, no. No, jakoby. V Česku už. No už. Nefunguje. Počkej, mám ještě... Já jsem si říkal, kdyby nám něco nefungovalo, mám tohle ještě.
To jsem nechtěl zrovna ukázat, protože tam měl Franta vtipný moment. Ale nevím, jestli se mi to podaří spustit. Teda. No. Fungovalo, jo. Přestává. Tak. Jo, to nebudu monitor ještě. Přetočíme. Já jsem to udělal jako video, kdyby náhodou. Je tam i ten strom. Jo, tak vlastně můžu pustit ten strom, no. Byl obrovský, to myslím. Tak. Tadyhle. Například, jak to vypadá, když potom se všichni ubytujou. Ahoj Františku. Já jsem dole. Tady jsme zažili teda jako nejhorší noc, co jsme jako zažili, protože tam někdo strašně, ale brutálně chrápal. Tak, zkusím pustit do té prezentace. Potom mám tohle. Tam jsme zažili jakoby nejhorší noc, kdy se Franta skoro nevyspal. Ten vlastně měl nějaký sluchátka, ale tady v tomto ubytování si ztratil první. Cikády. To nevím. Možná jo. Tak to byste poznali, že jste nemohli spát kvůli cikádu, že můžete taky Já, tam to byl nějaký turista, ten byl trošku jako silnější. Já to vím, ale jestli k tomu ještě byly i ty cikády, víš. No. Jako. Stačí jeden turista. Stačil jeden turista. Bohužel Franta byl vybavený sluchátkama, tady na tom ubytování ztratil jedno, ale na tom dalším druhý, takže pak už byl všudu. Ten neměl ani státní ruční nic, mě to teda nevadilo. Z Pontevedry jsme šli do Caldas de Reis, kde mám pocit, že jsme měli vlastně další ubytování s bazénem. To bylo vlastně naše nejdražší ubytování, které nás stalo myslím 22 eur pro jednoho, ale my jsme si tam vlastně zaplatili i snídaní, kde jsme potom jako do další nechvátali. Jak jsem říkal, vždycky, když jsme vycházeli, tak jsme dali vždycky nějakou kavárničku nebo něco, kde jsme se mohli dát nějakou stáču. A samozřejmě, hlavně jsem byl asi pracovní den, jako těch lidí tam moc ráno nebylo. Ale vždycky už bylo vidět ty lidi, co už jako šli třeba díl, že bylo vidět, že spousta lidí třeba vycházelo už třeba v 5 ráno, i v 6 ráno, kdy opravdu vyšli za úplný tmy a byli tam lidi, třeba, co šli třeba i 30-40 km denně. Na naší cestě vlastně tak jsme navštívili několik kostelů, desítek, 10, 15 kostelů. Spíš potom záleželo, kde bylo otevřeno, že občas se stalo, že potom ke konci dne už třeba některé kostely otevřené nebyly. A v každém kostele vlastně jsme si mohli vlastně dát vždycky razítko. Jednou jsme byli zakristy, kde nás vzal místní farář. Zrovna tam začala asi nějaká mše, tak nás tam vzal jako rychle, že nám dalo razítko. Takže to bylo docela fajn. Tady nás fotila nějaký turisti. Já jsem potom fotil znovu. Turistky. Já jsem fotil znovu. Ale tam nebyli taky takhle. My jsme vlastně tou cestou zažili možná ten pohled na ty městečka jakoby z jiné strany. Když bych tam třeba byl jako ubytovaný, tak je to takový, že se to tam třeba potom jako neprožijete. Ale právě díky tomu člověku, když se nám koupil ten kus chleba nebo něco takového, tak jako, bylo to jako příjemnější. Že vlastně na vás jako nekouká, tam na vás nekouká na nějaký jako povl, ale tam vás jako spíš jako normální
lidi, kteří prostě tam budete. To samé bylo, jak jsme měli pobavit o naše věci, jestli nás tam neokradou, nebo jestli nám tam nikdo něco jako neveme, tak se nám tam vlastně utvrdil v tom, že tam absolutně jako bez problémů jsme nechávali celá peníze, jsme nechali peníženky všechno, neměl jsem s tím problém. Pak nám pak vrtalo hlavu, si říkal, to by bylo super nápad, udělal v Česku, pak jsem si vzpomněl, jak by tady dopadlo, že jo. Já, jsem asi dobře. Co tomu hráte? Já tam pustím to video. Když tak by to vždycky zapnete a vypnete. Jo. Jo. Ne. Já nevím, jestli to nepouštěl. Pontevedra. Je to pěkný. Franta fotí. Další mostík. Tak pokračuje. No, to. Díky tomu vlastně, že jsme šli potom dost jako často s tou Klárou, tak nás tam učila věci španělsky, jak se řekne tak. Samozřejmě už vím tak. Něco teda, jo? To bylo uno cerveza, uno cerveza. Cerveza, ne, to bylo důležité, jsme jako spotřebovali vidět. Please. No, tak já jsem učil anglicky, no, takže. Franta vlastně Franta šel, jakoby, věděl, že jako anglicky jako neumí, a pak zjistil vlastně v průběhu toho, že anglicky jako velmi rozumí, ale jako moc neumí odpovědět. Ale jako díky tomu, že jsme tam byli celá těch 10 dní, tak jako na konci už jako jeho komunikace byla jako určitě na lepším stavu, než jsme tam vlastně zašli. Tak to prostě sajt. Tam nějaký odpověď. Na to se bavilo to nejvíc, to překonávání těch různých jezdítek, těch potůčků, studánek, objevování Pozdrav. Tady vlastně tam už byla tam už byla vidět těch trošku i Klára. Veškerý vlastně ty poutníky, tak vlastně Buen Camino je přání dobré cesty. Přeji vám dobrou cestu, Buen Camino. Takže to byl pozdrav, kde vás vlastně tímto způsobem zdravili i místní. Pokud se potkávali místní, kteří šli do práce, tak vás vlastně jako všichni zdravili. Takže to bylo pro ně to jako normální. Neberou vás opravdu, jako že byste tam nedali nějaký bordel nebo tohleto. Nikdy jsem se tam po té cestě jako nezažil, že by tam někdo se tam třeba opil, nebo jo, nikdy. Tady teda tahle trasa byla pro mě asi jako nejnáročnější, protože tahle trasa byla vedena spíš po rovině, kde jsme vlastně nasadili dost velký tempo. A já už jsem posledních asi 5 km už jsem jako sotva šel, že mě strašně pálily stehna od ty rychlé chůze. Takže tam tady pro mě bylo ten bazén docela jako osvobozený. Už tak dál. Tak. Další vlastně cesta tak byla Gran Caldas Drives. Já jsem zapomněl třetího dne, což tady jsem měl opravdu, ten vždycky zapomněl. Třetí den jsme zažili tu kritickou situaci, kdy vlastně my jsme procházeli, jsme scházeli z takového vršku dolů, tam byla cesta z dlažby nebo z kostek, a když si vlastně Franta všimnul krve na těch kostkách, tak si to bylo, co se stalo, nevíme. A pod kopcem jsem potkal nějaký starší pána, ten byl totálně rozsekaný, ten prostě úplně krvavý tričko měl. A říkal, co se jako stalo, nebo tohoto, on vlastně nějaký Portugalec, nějaký místní. Takže jsme ho nějak jako trošku ošetřovat, nějakou lékárničku jsme s toho měli. Pak nám tam zastavili asi místní Portugalci, Španělové, nevím, někdo takovej.
Ty se už spolu teda trošku dorozuměli, takže jsme pomáhali jako ošetřit. Nejspíš asi úpad, co jsem tak pochopil, ale nevím proč. Měl asi nějaký zuby si trošku vylámal, natržený rep a strašně měl trženou ránu na prstě, takže kdyby potom teda volali záchranku, tak jsme tam chvilku s ním počkali. A snažili jsme se to nějak ošetřit a když jsme tady zjistili, že už byl ten člověk v pořádku, jakoby, že oni postránili, oni se s ním dorozuměli, tak jsme odešli. Po asi nějakých 300 metrech, tak jsme se vlastně dal do řeči s tím strejdou. Ten byl ze Singapuru, ten šel sám, bylo mu asi možná 70 let, takže s tím jsme asi přes 2 hodiny jsme si spolu povídali po naší cestě, tak jako nutně odkud jsme a takhle. Takže ten mi říkal, že se na cestu vydal sám ze Singapuru a jeho cesta mu tam trvala 16 hodin. A jde to sám. Protože vlastně nějaký to bylo, nevím, to jsme si neřešili, ale šel bez batu. Měl jenom pouze malý batůžek, 10 jenom. Takže vlastně po cestě jsme potkávali spoustu i starších lidí, že chodili to třeba i třeba v Obladích, taky to mohli chodit. Ale třeba i hodně 70, když šli třeba 2, i sami šli, ale oni vlastně jakoby nemohli samozřejmě tahat ty batohy. Tak tam vlastně existují i služby, že oni nám ty batohy potom z jednoho alberge do dalšího nám to odvezou. Že to vlastně jenom jakoby ujdete. Pak se to vlastně měli splnit. Samozřejmě během cesty vlastně sbíráte potom ty razítky. Takže stejně stejnou byla jakoby velmi jako příjemná komunikace ohledně naší cesty. A asi 2krát úplně čistě náhodně jsme se s ním ještě potkali přímo na ubytování, což bylo taky dost fajn. Ve spoustě, Pustím to. můžeš to. Ještě se nebudu. Tady vlastně, to tak zastav, tady vlastně je první fotka naší Kláry, což šlo s námi. Tady jsme většinou šli ve 3, kdy vlastně Klára už měla většinou svoje alberge zabukované přes Booking. My jsme to jako nějakým způsobem neřešili, takže většinou třeba tam, kde byla Klára, tak tam jsme nebyli, protože tam už třeba bylo plno, jsme byli jinde. Za naši cestu jednou se nám stalo, že jsme přišli na ubytování a bylo obsazeno. Takže jsme hledali jiný a opravdu tam těch ubytoven je v těch větších městech spousta, takže nám stačilo vlastně zajít asi 100 metrů za rok, kde bylo další a bylo to zase volno. A ceny pořád plus minus v každém tom městě byly od těch 5 eur do těch 12 eur, prostě různý. Můžu to hodně pustit. No, tady vlastně jsme zase, to byl ten kostlík, kdy jsme potom byli v té zákristy, myslím. Ale tady nás vlastně udíval ten jejich zvedl, jejich zeď tady. Tady už bohužel potom bylo nejhorší sledovat to, že tam bylo nejhorší potom sledovat to, jak jste měli ty ukazatele těch počtů kilometrů a jak se vám vlastně ta cesta zkracuje a jakoby začíná to pomalu končit. To bylo jako nejhorší potom to sledovat. Samozřejmě ke konci dne vždycky bylo pro mě jako super, že už tam můžeme konečně na ubytování. Tak, prostě já. V každém vlastně, jako my máme tady prostě brambory, tak oni tam měli ty pomeranče, citrony, to bylo super, já bohužel to nebylo zdraví. Výhoda této cesty byla ta, že vlastně opravdu asi 95% vedla přes přírodu, přes přírodu a asi 7-5 km jsme šli zhruba v nějakých průmyslových oblastech měst, kde to bylo jako jednotvární, ale většinou 90% jsme opravdu v té přírodě, v tom lese, kde byl prostě klid, bylo to fajn. Tohle vlastně bylo tabule, kterou jsme vlastně viděli na jednom ubytování, kde byly vlastně zobrazený různý lidi, co tam byli ubytovaní z celého světa. Takže tady vlastně vidět, kdo tam vlastně tu daný alberge navštívil.
My už jsme tam teda byli, takže jsme tam bohužel nepřidali. No, tady vlastně, no, postav to. Tady vlastně vždycky my jsme, náš cíl bylo dojít většinou do těch 4 až 5 hodin, většinou každý den, aby jsme byli už na tom ubytování, protože samozřejmě tam potom hrozilo riziko, když se přišlo déle, tak bylo možné, že to ubytování mohlo být už jako třeba obsazený, nebo by se museli třeba jít jinam, nebo by se museli spát, možná potom už třeba ven. Takže většinou jsme se snažili po 4 hodiny tam být a případně potom se třeba ještě podívat po tom městečku, aby jsme ho trošku ještě prozkoumali. A jak se to stalo? Díky Kláře, tak jsme zjistili to, nebo to vlastně, my jsme s tím většinou jako nejedli nebo takhle, ale díky Kláře jsme vlastně zjistili to, že ve Španělsku fungují denní meníčka, což vlastně oni mají asi do 4 hodin, tak mají formou obědu, kdy vlastně vy za těch 12 euro, co je vlastně nahoře, tak vlastně máte předkrm, nějaký hlavní jídlo a pak nějaký zákusek. A vždycky se to můžete vybrat, co chcete. Což bylo naprosto super, protože samozřejmě ty jídla potom i v těch restauracích byly třeba za 20 euro, i vejš třeba. A tohle to bylo za 12 euro, což bylo naprosto super. Říká dál, tam jsou potom fotky, jak to vypadalo. Co to bylo za jídlo? Vidíš dál? Šampiony z Kamerunce. Tam jsou fotky to. A já jsem se to tady vyfotil, aby bylo vidět, co to. Tohle bylo předkrm, myslím, nějaký houby s vajíčkem, k tomu vlastně chleba. Nebo krevety asi. Potom ryba s salátem. A nakonec ještě s kafíčkem. Veškerý vlastně ty městečka v tom Španělsku jsou vlastně takhle krásně dělané ty uličky, což bylo taky super. Bez lidí hlavně, ano. Nebylo to tam jako nikdy, že by tam provodili dali turistů. No takhle. Tady jsme šli, tady jsme původně chtěli jít, tam jsme původně chtěli jít pro razítko do toho kostela, ale tam jsme se bohužel nedostali. Ale byly tam jako hezký jídly, kde jsme o tom uviděli ten barčík, takže tam jsme se taky konečně podívat. Ještě dál. A nakonec jsme stejně objevili další kostel, který byl otevřený. No, tady jsme se přiblížili do našeho posledního dne, kdy vlastně nás čekalo zhruba 25 km. Ono to bylo výsledku, potom bylo asi 27, protože potom jsme potom ještě museli jít 2 km na ubytování. Tady potom bylo jakoby nejhorší to sledovat prostě to, jak to jde do té nuly, takže to bylo to nejhorší. Bohužel tady už ke konci ta trasa pro mě a pro Kláru byla jakoby ta nejhorší ke konci, protože už jsme byli nebo mě pálily nohy strašně tam už to tak úplně, takže už jsem potom byl rád, že jsem to došel. Můžeš to přidat? Svalovou hračku. Co? To jsme svalovou hračku. Prostě mě pálily chodidla, pálily tohle stehna všechno. Když jsi řekl, chodil. Víš se? No tak. Jo, tady čím vlastně jsme se potom blížili k tomu Santiagu, tak se ta krajina vlastně začala jakoby měnit a čím dál víc jsme potom chodili vlastně v těch městečkách. Nebo čím dál častěji byly jednotlivé vesničky blíž u sebe. Chceš to pustit? Tady vlastně například Franta si nechával dávat takového nějakého místního v kostele razítko. Takže bylo jakoby přes den, když vlastně ty kostely když byly ty kostely vlastně otevřený, tak vždycky tam třeba v kostele někdo seděl, nějaký místní babičky tam prostě byly. Dost si myslím, že to bylo to navštěvované. Tak. Tady vlastně ke konci my vlastně s Klárou jsme spíš to tempo jakoby ubírali a Franta si ho neustále přidával, takže nám to nakonec utek.
Kde je poslední? Tady ještě jo, ale potom nám utek dopředu. Koukal do telefonu. Spíš potom nás jakoby čekal. Čím blíž jsme byli vlastně k tomu Santiagu. My vlastně, čítal se to? My vlastně jsme naší cestou, tak jsme vlastně byli na konci už na začátku. Jo, protože abyste vlastně, abych mohl jít to Camino, tak jsem si musel koupit ten kredenciál. A já jsem ho chtěl přímo vlastně ze Španělska. Takže naše cesta začala na konci. My jsme šli vlastně do té kanceláře pro ty poutníky, tam jsme si kupovali naše kredenciály a pak jsme jeli na začátek naší cesty. Takže my jsme vlastně věděli, kam přijdeme, ale když jsme tam s Frantou byli, tak nám to přišlo jako normální turista. Ale tím potom, když vlastně už na celou cenu bylo 0 km a tady vlastně byla poslední ulička, kde jsme vlastně přicházeli na tu katedrálu, tak ty pocity potom byly naprosto úplně jako jináč. Můžeš to pustit dál. Tak jsme tady. Přicházíme na náměstíčko Santiago de Compostela. Jsem úplně hotový. Dneska 27 km, nejvíc, co jsme nad tím udělali. A naše katedrála. Takže skvěle. Mám tam taky fotí. Tomu to šlo dneska krásně, Merholovi jednou. A to já jsem dneska pěkně odpykal. No, děláme krásně nějaké fotečky. A ještě nás čekají 2 kilometry na ubytování, no. A pak jdu si umřít za vlast. Takhle tím. No, takže tam jsme udělali nějaké fotečky, teď to posledně. Tady vlastně Klára poprvé, tak jsem se můžel. Pravda neměla dost. Dobře, Franto. Po 27 km kozáčka, dobře ty. Tady vlastně na konci naší cesty jsme poprvé zmokli. Zase to? My jsme tam zůstali do večera. My jsme vlastně asi hodinu odpočívali a pak jsme se vlastně odebrali do té kanceláře pro naše vlastně ty diplomy nebo ty certifikáty o tom, že jsme to získali. A než jsme tam došli, tak jsme totálně zmokli. Takže a vlastně potom prošlo asi dlouho. Potom po naší cestě, tak tam vlastně byla vedle kaple, tak tam jsme asi půl hodiny jsme tam čekali, než přestaneme pršet. Což bylo dost jako zajímavé, potom tam sedět v té kapli a koukat jen tak do prázdna. To bylo jako docela zajímavé. Mně by to normálně nenapadlo, ale po té cestě to bylo docela příjemné. My jsme v tom Santiagu vlastně měli naplánováno to, že tam budeme přestávat v tom zase dalším alberge a druhý den potom, tak jsme se vlastně vydávali na... Tady vlastně jakoby naše poutní cesta končí, no ta oficiální naše cesta končí, kdy vlastně jsme už 120 km a teď jsme měli de facto plus minus 4 dny na to si ještě podívat na další místa, teď to plus, na další místa ve Španělsku, kdy jsme vlastně cestovali do Fistery na konec světa. Tak jsme ještě leželi znovu v katedrálu a rozjímali. V noci to bylo ještě lepší než přes den. Takže možná jako doporučuji to třeba přijít tam v noci, ale bohužel oni vám tam... Strašně brutálně rychlíko! Oni vám tam mají asi do 6 hodin do večera. Tam teda naše cesta skončila a my jsme druhý den ráno, tak jsme vlastně měli čas s tím, že já jsem našel autobus a vyráželi jsme do Fistery, která vlastně je nejvíc západní místo ve Španělsku, u oceánu, a kde vlastně shodou okolností je další Camino, ale je tam konec Camino taky. Je to vlastně jedno, myslím si, že nejsem si jistý, jestli to je jedno, kde končí. Jo, to se zase jde z Muxie, ale to má necelých asi 80 km, tam je asi můj dík. A byla tam poušť, takže my jsme se zjistili, že bychom se mohli podívat na to kolo. A když jsme tam lezli, tak jsem si myslel, že to jako co by bylo.
Ale brutálně, Tak tady horský to se nikdy neviděl. Ale zase jsme tam právě byli krásné fotky, to tam nehrál. Ale strašně nebylo. Kdo by víc zdal se mi to. No proto jsem teď to jsme byli za překvapili. Na se jí vidíš třeba 60krát vejš, či to teda. No, tady vlastně je, kdyby vás to zajímalo, lze potom, nebo i některý lidi, co vlastně přijdou do Santiaga, tam ukončí svoji oficiální cestu. Dá se potom ještě jít případně na tu Fisteru, ta je asi 60 km od toho. Zastav to? Tady jsme teda jakoby, my jsme v rámci cesty jsme jakoby se snažili naši cestu dělat jakoby na ty nižší náklady, kdy vlastně opravdu kafe stálo euro, takže to bylo super. Ale po našem příjezdu sem, který vlastně už byl jakoby spíš letovisko pro ty turisty, takže okamžitě ceny samozřejmě vystřelily, takže pivo za 5 euro v hospodě a i jídlo dál. Ale díky tomu, že jsme těžší, že a dokonce se tady dalo chladit i pivo, protože když bych chodil venku, tak by bylo teplejší než tady. Protože oceán měl v tu dobu asi 16 stupňů. Koupili jste si? Koupili jsme si. Bylo to dobrý. Jako osvěžení to bylo super, na 2 minuty tam se ale výhoda toho byla to, že měli jste ty pláže jenom pro sebe. Tak, tady je konečně náš Sebastian z Belgie, který shodou okolností my jsme se s ním jakoby nebavili, že tam jako jedeme. Když my jsme tam přijeli do těch Fistery, ten konec světa, a on nám psal, hej, já tam jdu taky, no, to je bombo. Takže jsme se potom, měli jsme takový chill na pláži, všichni potom mě potom, ty jsme kamarády, takže tam jsme se potom povídali, takže to bylo docela fajn. Příjemný tak zakončím naší cesty. Jo. Pak jsme tam vlastně podmluvili ještě nějaký výlet lodí, což jsem dal na Facebook, tam lidi dávali slunce a tak. Tady jsme teda potom ještě chvilku odpočívali teda taky. Tam víc. To bylo opravdu jako jeden den, kdy jsme tam půl dne opravdu položili na hotelu, nebo na penzionu. A takhle tam vypadaly ty pláže. Bylo opravdu, když jsme tam půl dne položili na hotelu, ale i tam jsme nachodili asi 15 km okolo toho majáku, takže taky doporučuji, že se tam se podívat, to krásný na ty systémy. Tak vám děkuji za pozornost. Určitě. Tak teď s otázkama. Jestli máte někdo? Jím to zajímá. Třeba, kolik jste zhubli za těch 10 let? Já si myslím, že nic. Kolik jste vychodili? Nic, jo? Já si myslím, že nic. Já jsem to nevážil, tak nevím. Ale myslím si, že nic. Pocitově. Pocitově bylo fajn. Když to dáš boťou, kde si Jo, jinak já jsem asi neřekl. Batohy, my jsme se snažili mít do těch 10 kg batoh. Takže co jsme si sebou brali, což se i jako hodně řešilo v těch skupinách, tak do 10 kg byste měli mít správně, nebo optimálně mít váhu na zádech bez jídla. My jsme většinou jídlo sebou netali jenom vodu. A byly tam nějaké třeba prameny studánky? Bylo tam spousta, ale my jsme to nepili. Většinou tam to bylo jako přiškrtnutí. Nebyly tam nějaké jako hrnečky nebo takhle, ale určitě si myslím, že by to nikdo jako nevadilo. Ale tam na to, že tam za nás jako ten týden nepršelo, nebo těch 6 dní, až na konci, tak všude vlastně tam tekla voda. Vzdušky byly všechny plné. No a vy si chystáte je pokračovat? Tak, no, teď si vlastně, co plánujeme, tentokrát budeme 4. Chtěli jsme teda vedou, ale budeme 4. A plánujeme zase plus minus tento stejný termín, tentokrát to bude na 3 týdny. A půjdeme Camino de Primitivo, což je zhruba 300 km. To je základní. Není. Tohleto právě je spíš jakoby, se jde přes ty pohoří.
Jo, to už jakoby, tahle cesta byla rozmanitá v tom, že vlastně byla jednoduchá v rámci těch pohoří. Camino de Primitivo se táhne spíš přes hory. Takže tam je opravdu, a nejsou tam zase tak častý ty albergy, takže tam je nutné tu cestu správně potom plánovat, případně spát venku. Takže uvidíme, jak dopadne. Teď jde vlastně Jáfranta, Ubaduga myslím, že jde, a ten. Jo. Nevadí. Bracha. Bracha, ne. Teď jsem to jdeme 4. Kolik kilometrů teda, když to na 3 týdny? 300. 300. Ta trasa má 300, to Primitivo má 300 km. A jídlo? Primitivní. Když říkáš, že tam to ubytování není tak často. Ubytování, jako jídlo v pohodě. Ale ubytování. Když do psy sám ještě. Jo, tam většinou. A ono na těch ubytováních teda asi jste nejedli, ne? Ty jsi říkal, že jste jedli ráno snídaní. Většinou v těch alberge byly tam opravdu jenom alberge, kde jste se přišli, vysprchovali jste se, vyspali jste se a šli jste, ale někteří třeba nabízeli vlastně, když tam byl třeba, jak jsme měli ten bazén, nabízeli třeba i snídaní, takže jednou jsme to využili snídaní. Ale zase, jako pro někoho, nebo většinou spoustu lidí, my jsme stále v 7, už tam třeba nikdo nebyl, takže spousta lidí už chodilo brzo. Jo, a snídaní třeba byly od 7 až takhle. Nám to vyhovovalo spíš si na tu 7, já si půjdu půl kafe a pak jsme vlastně chodili 20. Těch 25 km jsme většinou stihli od těch 8 do těch 4 hodin, jde bez problémů. S tím, že byly třeba věci na stávky, že jsme si dali třeba pivčo nebo kafe, jsme si někdy dali. Ale jak říkám, nikdy jsme jakoby si nedávali co oběd, takže dali jsme se jednou vlastně ke konci, a což bylo jako v rámci té cesty potom napad, protože se člověk napere jídlem a pak ještě třeba jídl dál, takže to nebylo optimální. Ještě tady mám třeba, měli jsme svou tenhle spacák, taky z toho Decathlonu, to ne, že bych jim dělal reklamu. Ale jenom pro srovnání, já jsem řešil jsem teda spacák, jsem potřeboval ještě menší spacák, on to vypadá stejně, ty spacák. Tenhle stojí 1000, ten třeba půl, ale já jsem potřeboval ještě menší spacák, protože když jsem letěl na Island, tak jsem potřeboval ještě menší. Ten má komfort 15 stupňů. Plus. To je malý, jenom ty letoletní. A tenhle ten má komfortní 8, ale extrém až do minus 11. Kdybyste chtěli, mají to v Plzni, to bylo moc. Jo, to jsme stejný. Ale to ten je do minus 18, teda do minus 11 a to ten je... Tuhle. Ten má limit 10 stupňů. Kdybyste chtěli, to ten jako doporučit. Fakt malinký. Tenhle je s peřím a tenhle ten je s plastovým. On se dá jako hodně zmačknout, že hodně malinký. Někdo, co jste byl třeba s 20 batuhem, tak je to. My teď, co půjdeme na to další kamíno, tak už jsme si jako řekli, že spacák asi jako nepotřebujeme. Takže opravdu už budeme mít ty malé batmičky, co máme povolný do letadla, aby jsme nemuseli platit pokutu. A nám to asi bohatě jako stačí. A se mohlo vykončit. Další rok už se vydáte z platoprovů. Na vše roky. Já mám kamarády, kdo to opravdu šli z Klato. No. Přijeli, já nevím, z Vimperka a začali v Klatovech a šli. Správný kamíno 3 měsíce, 2 psy a šli. Správný kamíno by měl člověk z místa bydliště. No, ale bohužel to. Nejbližší kamíno, pokud byste si chtěli zajít, tak bude z Prahy, vlastně taky musím nějak katedrály tam. Začíná to v Praze a končí to tady ve Všerubech. Takže tady okolo Bezděkova prochází oficiálně cesta kamíno. A jsou tady dokonce i značky mušly. No, část šli. No. Když jsme šli do Regentu. Tady okolo Bezděkova je to tam v těch turistických značkách, je to tam značený. A myslím si, že na novinkách
nebo na denním katastru, nějakým denníku, tak byla dokonce i, když to šel taky člověk z Čech, a ten taky šel, a tam si psal deník, můžete to ještě dohledat, když to případně někomu, kdybyste to chtěli si to přečíst, tak tam opravdu popisoval každý den a ten člověk měl dokonce i daný to, že on musí třeba utratit pouze třeba 200 na den. Takže on si dal opravdu limit, že prostě do 200 musí má limit na celý den, i s ubytování taky. Cože? Dal to? Ne, Česný korun. Nejhorší to měl v Německu. Ale říkám, on právě o tom hodně využíval to, že právě zvolil třeba na ty fary nebo na ty kostely, kde ho jakoby oni ubytovali. Ono to není o tom, že jakoby, ten poutník jako je vyžírá, ale takhle to vlastně bylo i ten první, takhle vlastně taky to bylo právě. Oni to tak mají, oni jak jsou věřící, to mají třeba i ty tohle všichni, tak oni prostě si váží každýho, kdo se rozhodne jít pout, nebo prostě pro ně lidi, kteří žijou jako poustevníci, taky musí jídlo, protože oni jakoby za ně odevzdají sebe prostě tomu Bohu a třeba když tam mají někde ve vsi poustevníka, tak si musí všichni jídlo, protože obdivují. To si nemůžou dovolit. Já teda, kdybyste ještě někdo potom chtěli, tak tu máme samozřejmě i knihy o poutích do Santiaga. Klasická od Paula Coelha je